Příští zastávka Nové Sady. Zastávka je na znamení. Zastávka Soukenická. Příští zastávka Křídovická. Zastávka Křídovická. Příští zastávka Vojtova. Zastávka Vojtova. Příští zastávka Vsetínská. Prosím pozor, poslední zastávka v tarifní zóně 100. Thank you.
Zastávka Setínská. Poslední zastávka v tarifní zóně. Stop. Zastávka Krematorium. Zastávka je na znamení. Prosím, pozor. Zastávka leží v tarifní zóně 101. Zastávka Krematorium. Tarifní zóna 101. Příští zastávka Běloruská.